Takže čau lidi, moje jméno je Standos.cz a já vás vítám u nového let's play ze hry Minecraft. A řekl jsem si, že bych mohl zadrhnout tam tu sérii z Shakea a že bych mohl přejít do Minecraftu. Takže jo, tak jdeme si založit nějaký server nebo nový svět. Takže jak se tenhle ten svět bude jmenovat? Tak třeba, nevím, Standa hraje, ne? Tak takový je dobrý. Takže mám tady minimapu, takže si zapnu cheaty, abych se mohl portovat. Dáme si tam třeba i Česku. Jaký bychom si mohli dát seed? Seed. Tak já nevím, standard třeba, jo? Tak jo, tak dáme Kritnuvrt. Kritnuvrt, wow. To jsem nazval hodně dobře. Tak počkáme, než se to vygeneruje. No tak šup. Tohle bude trošku nadlouho, no. Tak počkáme. No, tak už to bude hotové. Tak, už to je hotový. Takže to tady máme, trošku menší lagy. Wow. Takže asi tak. No, tady máme nějaký dřevo. Krát jsem si podíval nějakou obtížnost. Jo, mám normál, dobrý. No, tyhle ty videa bych jsem chtěl vydávat trošku pravidelně. Protože by to mělo asi jenom 10 minut, protože moc času na to nemám. No, asi tak, no. Jinak mám tady přidanou minimapu. Kde bychom jde, tak se můžeme zabydlet. Chtěl bych najít nějakou pořádnou vesnici. Tam většinou bývá hodně jídla. Ale tady jsou ovce rovnou. Tak to asi rovnou killnu. Wow, jedno dřevo mi z toho padlo. Wow. Tak asi takhle. Udělám si tyčky. Tak, udělám si meč, pak si udělám asi ten krump. Tak, to bychom měli. To si vykopu. Mám tady i knihu, jak se co vyrábí, kdybych náhodou nevěděl, ale to je easy prostě. Takže stejky nějaký ty ovce. Zajebane. Aby jsme měli na postel, pak by si když tak na ně mohl příští dělat nějakou farmu. Tak, kudy půjdeme? Moc tam toho teda nevidím. Nejlepší by bylo ta vesnice, no, tam bych se mohl v pohodě zabydlet. A tak ono to je v celku jedno, kde se zabydlíme. Stejně se pak budu asi i stěhovat někdy. Tak jo, co tady máme? Wow, kytkový biom, ten je fakt dobrý, no. To je fakt super biom. No, tak půjdu dál. Uvidíme, pak si musím natěžit nějaký dřevo. Jaký to kamení. No, zatím tady nic nevidím teda. Na té minimapě taky moc toho nevidím teda. A nějaký koně tady, ty bych taky mohl killnout. Musím udělat koninu nějakou. Ale nějaká kejva. Jo, sežeru ty zasraný jabka. No, tady taky, ale to je docela hluboko, tam se mi moc nechce. No, tak asi tady dám ten krafťák. Asi bych si udělal pak kamennou sekiru, to je o ničem, pak si udělal se dřevěnou. No. Tady najdu nějaký ten cobblestone. Ale koukám, že tady jsou hnedka pode mnou opuštěný doly. Tak to bychom se pak v příštím díle mohli vydat. Nebo možná už dneska. Nevím. Možná bychom to mohli zkusit. Nevím, jak je to hluboko, ale bude to celkem blízko. Protože to bych na té minimapě neviděl vůbec. Tak tady vykopu nějaký kobl. Ať máme i na pec.
Nejlepší by bylo, kdybych tady našel i uhlí. Což tady nemám. Škoda. No kolik toho mám? 17, to stačí prozatím. No teda fakt super, to jsem neudělal. Tak tady si dám waypoint. Tak si tady dáme opuštěný doly. Pak se tam vydáme příště. Jinak bych chtěl fakt upozornit, že tyhle ty videa budou teda kratší, no, takže ode mě nečekejte nic moc jako 40 minut a takovýhle. To možná uvidím podle toho, jak se tenhle ten díl bude vyvíjet, nebo ty další díly. Ale tam vidím spawner. Jsme tady našli takhle zvláštně udělané. Chill dude. Chill man. To rovnou si tam ten spawneris. Co tady bude? A nemám lopatu udělanou, to je na hovno. No. Tak ho vykopu rovnou, nebo bych ho neměl vykopávat. Když spawner na pavouky si udělat farmu, to bude takový těžší. No to je jedno, to vykopu, mám XP. No to je nějaký hovna v tom. Česku vemu, to se bude hodit. To vemu. Mám poslední torči, takže nic moc tady neuvidím. A máme tady uhlí, to je dobré. Tak já jsem šoupnu ten krafťák, který jsem si nechal nahoře. Wow, tak si uděláme další, no nevadí. Dřeva tady bude dost. To na to nemáme nouzi. Tak já si udělám rovnou kamenej ten pickaxe. No, seber to. No, už tam zase vidím ty doly. Koukám. Tam bych se vydal, až budu mít nějaký brnění aspoň, no, protože mě úplně lehce zabili. No nic, no, tak tady vykopu nějaký uhlí. Ještě nad tím mám nějaký, no už jsou tady ty doly, koukám. Ale vidím velký hovno. Musím uznat. A nějaký to železo tady pobereme. Pak se vrátíme nahoru. To už v tomhletom videu asi nestihnu prozkoumat celé. To pak zabere celý díl asi tamto prozkoumání tohodle krásného dolu. No. Takhle bych to asi nechal, tady to vede dál. Tam nepojdu, co si necháme na příští díl. Vás nechám překvapit. Tak. Lak. No, tak tady vystoupáme hory. No, mám nějaký to železo, uhlí mám taky nějaký, krafťák si vemu sebou. A tam nahoře bych to asi zapíchnul. Někdy bych si tam udělal prostor nějaký pro začátečnický bydlení. A v těch příštích dílech budeme prozkoumávat to podzemí. Tak já nevím, někde tady bych si udělal, no, když použiju celý, si uděláme tu postel říkám, no, tak tady si to nějak udělám, no spát ještě nemůžu, vole, jsem debil, ne? Tady si udělám nějakou česku, tady si to nějak pak ohraničím a to bude asi všecko. No, tak já si tam naházím nějaký ptákoviny. A další koble nebudu potřebovat, pak si musím ořát další ten. Tak si tady dodělám pec a si to fakt zapíchnu tady někde. Tak jo lidi, snad se vám tenhle ten první díl, takový nudnější první díl, snad se vám líbil. A pak v příštím díle pojďme prohledávat ty opuštěný doly, jo? Takže se lidi mějte a čus čus.